máme na první sestavu, která se jmenuje Generace Y. Tohle jsou Já jsem chtěl jenom říct, že každý ráno před snídaní si dávám podobný rozštěpy jako holky. Vím, není to jednoduchý. Tak, a teď jdeme, ještě potlesk, ano, děkujeme. Druhá sestava party Silver Girls. Ah,
Tohle byli Silver Girls a sestava, která se jmenuje Party. Od jejich to jenom oni maturantům.